Jmenuji se Michaela Valechovská a jsem lektorkou Enneagramu, certifikovanou od roku 2008. V rámci školy The Narrative Enneagram, Enneagram Professional Training Program a Awareness to Action a Boston Business School. Já miluji Enneagram proto, že přináší zlepšení do života. A to je hlavně i to, co já se snažím předávat při své práci s Enneagramem, ať už ve firmách nebo pro veřejnost, a to je, aby to mělo okamžitý a praktický dopad do vašeho života. A i o tom je moje přednáška na konferenci 9 darů. K tomu osobnímu životu a ještě specifičtěji k partnerství. Jak to vypadá, když se potkají dva lidé, kteří si mají rádi, ale mají jiné enneagramové strategie a tedy jiný pohled na svět? Co to přináší? V čem to může fungovat? Kde se můžou po čase trošku střetávat? A co se potřebují naučit, aby mohli mít takovéto žili spolu šťastně až na věky? A to je i něco, co si myslím, že si můžete odnést z mého příspěvku na konferenci, nějaký malý tip pro svoje šťastně až na věky. Budu se na vás těšit.